2 kila droždí, rum, půl kila kmínu, 10 kilo mouky. Hrubá. To je mouka pro chlapa. Jsem připravený, pane Záku. V tom říkáš připravený, Lexo. Kde máš ochranný brejle? Tady. Podívej se, co tu mám. Paranoická 26. Evropská unie je zakázala, ale na asi krátká. Takže se na válce, pane Záku. Kdyby se netěšil, ale vodní mě strašně změkli. Ze starých časů to mělo jiný grády. Z jakých časů? Ty chlapi byli chlapi a voňavkost prostý slovo. Mám tam dát prášek do pečiva? No to je ono. Prášek, stromeček, kuličky, rohníčky, pohádky. Vanilka. Jo, Mám tam dát prach do pečáku. vraž do pandelku. Tak a teď budeme plnit koule. S vanilou. Ale kapr je docela tvrdý slovo, ne? Ale měkká ryba. Vždyť ani nemá zuby. Takový mečou. Nebo rejno. Elektrické. Zkus jít na žráva s paličkou. Co? Paličkou. S paličí. Jo, to by bylo fakt chlapáč. Raz,